Celosvětový fenomén jménem Miraculous Ladybug okouzil miliony fanoušků napříč celým světem. Na první pohled se zdá, že tento seriál, milovaný po celém světě, přináší jen radost a úspěch. Ale za oponou se skrývá mnohem temnější příběh. Roky budování tohoto fenoménu přinesly nejen slávu, ale také zrodily stíny, temné bubliny lidí, kteří na seriálu bezohledně profitují. Abychom pochopili, proč a jak to všechno začalo, se musíme vrátit na úplný počátek. Je rok 2003 až 2004. Ulice ve Francii jsou plné lidí, kteří žijí své každodenní životy, aniž by tušili, že se rodí právě něco, co později zasáhne miliony fanoušků napříč celým světem. Neznámý, ale talentovaný artista Thomas Estruc, v té době ještě nepříliš známý, zahlédne ženu z košilí, na níž je potisk berušek. Zastaví se, chvíli přemýšlí a v hlavě mu začne klíčit nápad, zrod vlastní vize superhrdinského komiksu. Hlavní hrdinkou by tedy byla beruška, obdařená zcela neobvyklými superschopnostmi. O několik měsíců později, v květnu 2004, když Thomas pracuje na karikatuře pro seriál Atom, si stále pohrává s myšlenkou tohoto nového superhrdinského konceptu. V mezičase kreslí koncepty toho, jak by beruška mohla vypadat v lidské podobě. Neustále si opakuje jedno. Nepamatuje si, že by kdy v superhrdinských komiksech byla hrdinka jako právě beruška. Z tohoto neobvyklého nápadu se rýsuje něco většího. Thomas zamýšlí vytvořit komiks s beruškou, možná dokonce mangu, nebo nějakou jinou karikaturu, která by se podobala jeho vizi. Ale to všechno se brzy změní. Přesouváme se do roku 2009. Francouzský producent a vizionář Jeremy Zak zakládá Zak Entertainment s jediným cílem vytvářet příběhy, které osloví děti a rodiny po celém světě. Jeho vášní jsou superhrdinské příběhy a dobrodružství, které nejen baví, ale také inspirují odvahu a přátelství. Firma začíná skromně, ale s jasným plánem vytvořit silné značky pro globální publikum. Jeremy už od začátku věděl, že svět animace potřebuje nového hrdinu či hrdinku. A to měla být jeho firma Zak, která začíná spolupracovat s tvůrci a mezinárodními partnery, aby mohli uskutečnit svůj sen. Jeremyho ambicí nebylo jen vytvářet animace, chtěl propojit kultury a přinést světu globální projekty. A právě v této fázi se rodí jeden z nejslavnějších projektů jeho kariéry. Kouzelná beruška a černý kocour. Na přelomu let 2009 až 2010 se Thomas setkává s Jeremy Zagem. Tehdy mu bylo pouhých 25 let a firma Zak, kterou dnes známe, ještě ani téměř neexistovala. Jeremy byl nováček v animovaném průmyslu. O produkci seriálu věděl jen málo a to, co znal, byly pouhé střípky toho, co se měl teprve naučit. Právě toto osudové setkání Thomase a Jeremyho navždy mění budoucnost. Společně začínají pracovat na projektu, který se postupem času promění v seriálovou podobu berušky, jenž si získá srdce diváků po celém světě. Nápad černého kocoura se přidal později jako doplněk k berušce, aby série měla dynamiku dvou hlavních superhrdinů, kteří mezi sebou spolupracují. Významný vliv na kouzelnou berušku měla hlavně japonská kultura, zejména anime, protože Estruc byl velkým fanouškem japonské animace a chtěl do svého projektu začlenit určité prvky tohoto stylu, včetně akčních sekvencí a vizuální estetiky. To vedlo k nápadu vytvořit plnohodnotné anime. V roce 2012 vznikl promoklip ve stylu anime, který měl sloužit jako prezentace nápadu pro investory a produkční partnery. Tento klip byl vytvořen japonským studiem Thai Animation, které bylo jedním z partnerů projektu. Ačkoliv toto anime promo nebylo vydáno jako oficiální seriál, pomohlo projektu získat financování a potřebné partnery, což vedlo k finální 3D animované verzi seriálu, jakou známe dnes. Základní koncept seriálu je jednoduchý, ale účinný. Dvě postavy, které vedou dvojí životy, obyčejní středoškoláci jako Marinette, která pod svou maskou je beruška, a
Adrian, který pod svou maskou je černý kocour. Oba mají tajné identity jako superhrdinové Paříže a ochraňují tak před zlem. Zlo tak zákeřné, které vtváří tvář oné postavy, vlastní moc motivního Mirákula, které dokáže nevinné občany Paříže přeměnit ve zlé padouchy. Držitel onoho Mirákula je Gabriel Agreste, modný návrhář Paříže a otec Adriana, který skrývá pod svou vilou svou zesnulou ženu Emily a chce jí vdechnout znovu život. Když získá Mirákula hlavních hrdinů, tedy právě Berušky a černého kocoura, sám děj nezní tak lákavě, ale díky emocím a lóru celého seriálu si to našlo své. Abych to upřesnil, během současných 5 sezón, mezi nimi navazující určité speciály, se děj z prvních sérií a epizod soustředí na představení všech postav hlavních i vedlejších, což se dá jakoby podat formou první série. A také nesmí chybět i záporní padouši, jak ty transformovaný, tak i držící magické předměty, tedy Mirákula. V průběhu se nám tedy ukazují emoce, které gradují až ve 3. sérii, kde se nám uvádí nový směr seriálu a budoucnosti, tedy představení nového hlavního záporáka. No během této cesty se všechny cesty propletou a většinou emoce pochopí starší diváci. To krásně vyzobrazí finále 5. série. Vraťme se nyní k důvodům, proč se seriál kdysi milovaný po celém světě stal pod taktovkou 2 osob a více hlavním zdrojem vydírání a manipulace. Abychom lépe pochopili tento příběh, musíme se vrátit do roku 2022. Byl to právě konec tohoto roku, kdy fandom zažil jednu z největších krizí své existence. Masivní úniky z produkce seriálu a společnosti ZAG. Došlo k odhalení scénářů, nedokončených epizod, konceptů postav a dalších materiálů z dosud neviděných a neodvysílaných epizod 5. série. Tyto citlivé informace unikly kvůli Serhatovi a Abdullahovi, provozovatelům rozsáhlé stránky Miraculous.to. Tato stránka se stala centrem pirátských kopií epizod a obsahu spojeného se seriálem, a to tehdy bez konkurence. Jak tedy mazali každého, kdo si jim odvážil postavit? Abdullah a jeho tým využívali ukradené a často falešně vytvořené e-maily a domény napodobující ZAG nebo Disney, či vlastnili oficiální. Díky tomu nejenže šířili obsah nelegálně, ale také manipulovali samotné zaměstnance ZAGu, kteří se postupně stávali nedobrovolnými informátory. Tyto krtci, takzvaní, jak bychom je mohli nazvat, začali posílat Abdullahovi nedokončené epizody a scénáře. Informace, které Serhat dále zneužíval, tento systém vyústil ve skandál, na který fanoušci nezapomněli a pamatují si ho dodnes. Serhat pod anonymním jménem zveřejnil na stránce 4chan téměř polovinu materiálu, které získal. Obsah zahrnoval nejen epizody a scénáře, ale také podrobnosti o nadcházejících projektech a dokonce i připravovaném animovaném filmu. Ale jaké byly důsledky? Bohužel chybí přímé důkazy, screenshoty, e-maily a další materiály byly buď ztraceny nebo pečlivě skryty. Přesto existují výpovědi tvůrců z fandomu, kteří se stali obětmi manipulace. Já sám jsem byl jedním z nich. Serhat mě tehdy vydíral. Poprvé mě kontaktoval s přátelským pozdravem, postupně mě začal zahrnovat dotazy a nakonec mě požádal o propagaci epizod vysílaných na tureckém Disney Channel. Když jsem odmítl, začaly výhrušky, nejdříve jsem je nebral vážně, ale jakmile jsem obdržel první sankci na YouTube, bylo mi jasné, že jde o vážnou hrozbu. Serhat mě postupně nutil sdílet obsah, který byl pro mou komunitu nezajímavý, například turecké informace. Cílem bylo podkopat mou důvěryhodnost. Situace se však změnila, když mi nechtěně tehdy poslal e-mail, který obsahoval komunikaci s jednou ze zaměstnankyň ZAGu. To byla klíčová chvíle, kdy jsem získal nad situací plnou kontrolu. Dokázal jsem ho postavit před volbu, buď přestane, nebo odhalím jeho aktivity světu. V té době jsem už měl 2 strajky a hrozilo mi smazání celého kanálu. Nakonec se mi podařilo situaci zvládnout a pokračovat dál ve své tvorbě. Tento příběh je však varováním pro všechny tvůrce. Manipulace a zneužívání důvěry mohou přijít z jakéhokoliv směru.
Já také ocením, když dáte odběr mému kanálu se zvonečkem. Vy nepřijdete o žádný nový obsah, nepřijdete o žádné nové informace, ale hlavně také ocením, když se připojíte i na náš Discord server, kde si novinky také můžete dozvědět rychle a snadno. Ale zpátky k videu. Onen příběh seriálu není jen o superhrdinech, bojujících proti zlu v Paříži. Za oponou se odehrává ještě jiný příběh a velký souboj, bitva proti leakerům, kteří naruší produkci, úniky epizod ještě před oficiálním vydáním. Jedním z hlavních aktérů této války je turecký web Miracle 100. I když jsme si o něm částečně mluvili, hlavně o jejich majitelech, je to právě středobodem neoficiální distribuce seriálu. Za úniky stojí Serhat a Abdullah, kteří získali neodvysílané epizody 5. série a šířili je prostřednictvím tohoto webu. Úniky známé jako leaky obsahovaly spoilery, klíčové dějové momenty a někdy dokonce celé epizody, což vážně poškozovalo tvůrčí plány týmu kolem seriálu. Samozřejmě tu byli i další lidé, kteří ony leaky provozovali, ale samozřejmě byly dodány právě díky Serhatovi a Abdullahovi. Tento fenomén úniků rozdělil fanouškovskou základnu, zatímco někteří fanoušci byli nadšení, že mohou vidět epizody dříve, jiní vyjadřovali své znepokojení. Spoilery kazily zážitek těm, kteří si chtěli na nové díly počkat a sledovat je legálně. Jeremy Zak a Thomas S. Rook, tvůrci seriálu, se snaží situaci zvládnout, ale proti únikům se opakovaně vyjadřují. Podle nich jsou líkeři hrozbou pro tvůrčí procesy a marketing seriálu, což následně ovlivňuje sledovanost oficiálních premiér a zavádění velkých kroků, které později ovlivní celý fandom. Kolem seriálu vyrostla obrovská fanouškovská komunita, ale není to vždy idylické prostředí. Online fandom se v průběhu let stal velmi rozděleným, zejména kvůli konfliktům ohledně spoilerů a úniků, tedy leaků. Některé části komunity se začaly chovat toxicky, vyvolávaly fandomové války mezi různými skupinami, jako jsou shippers, fanoušci, kteří podporují určité páry a ti, kteří mají jiné preference. Na jedné straně jsou fanoušci, kteří úniky sledují a šíří je, a na druhé straně ti, kteří je odsuzují. Tato rozdělenost vytváří napětí a konflikty v rámci komunity. Web Miracle 100 a leakeři jako Serhat přispěli k tomu, že část fandomu hledá neoficiální způsoby, jak získat obsah, což kazí celkový zážitek pro ostatní. Tým kolem seriálu vynakládá velké úsilí, aby úniky zastavil, ale s globálními fanoušky to není snadné. Zatímco seriál zůstává populární, boj proti únikům a toxickému chování části komunity je neustálou výzvou pro jeho tvůrce. Reakcí Zagu na poučení se z chyb a zamezení velkých úniků bylo vytvoření korporace známé jako Miracle Corp. Jím hlavním cílem je předejít únikům materiálu a ochránit značku před neautorizovaným šířením, což se také dařilo. Jedním z prvních kroků byla likvidace webové stránky Miracle 100, kterou vlastnili Abdullah a Serhat. I když Serhat stránku již nevlastnil, byl známý jako hlavní aktér úniků. Později stránka zase získala doménu a byla znovu publikována se všemi dalšími. Ale nebyla to pouze tato stránka, bylo jich více, které čelily pádu, jako například Miracle ML a další nelegální webové stránky s obsahem seriálu. Miracle Corp také začala odstraňovat neautorizovaná videa a leaky z YouTube. Uživatelé, kteří porušovali pravidla, čelili sankcím a jejich účty byly smazány a často odstraněny. Tady ale začíná ten největší problém. Začali i blokovat nějaký edity a vlastně to, co podporuje fair use. Avšak i když Zak po dlouhých letech se začalo jednat, bohužel to nestačilo, aby se historie znovu neopakovala. S příchodem 6. série úniky screenů a storyboardů se objevily znova. To zda se Zak plně poučí z chyb a začne si plně chránit své soubory před hackery a vlastními zaměstnanci, to totiž zůstává otázkou. Děkuji za slednutí videa, ocením like a také děkuji všem mým členům.